Rozstartováno na první vyhrávání se na dráze. Děvčata nám se podávají na první vyhrávání se hranici a dostávají se na kladinu. Vyhrávání se nám na kladině. Překonáme na kladinu, kde dostávají českou hranic a připojení na rozdělovat. Samozřejmě, že budou tady se dostalo právě do kladinu. Ale nic se neboje, každý zároveň se dostal na hlapopisu. Proč si nedala vat? Co? Tam má tu černou nežalu. Já tam si bejnu, vole, a... Ne, že ji padla. Tu před přeskokem. Hezky sadí. Tak to má celý tak
Je to zapomněl. Koncovku. Stoj! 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 A stoj! A stoj! A stoj! A stoj! A stoj! A stoj! Je odstartováno, že je to základní za 45 a 46, Kateřina Svatošová a Simona Lánová, Erzea Smrkov a Erzea Mole. Tak ten správný tíže si za to To je taky od vás? Taky. Tak vem všechny, já vás odvezu všechny. Ne, já to chci vidět. To radši ani nechtějí. A máme startovanou tuto kategorii Jakub Odhola, Patrik Klimen. Prvá závodnici nám překonali bariéru. A vidíme základní závodník na dráze číslo 1. Na dráze číslo 2 došlo pádu, ale závodník pokračuje. Pokles, prosím, pokles pro Patrika Klimena. Takže Janičko, na tej dovolenej. Odstartováno. Bude jenom ležet. Nic nevyskakuj. Prvá závodníci nám překonali překážku. A na dráze číslo 1. Pokles. Dráha číslo 2 nám odpočila číslo 21,78. To je Adam Nováč, 21,78. A ve dráze číslo 1 ukončil v čase 31,82 svůj pokusky. To je ticho, ne? Je odstartováno. No to taky bylo rozdíl. Viděli jsme, že... Jo, tam byl vteřině. Závodníka na dráze číslo 2 došlo k problému. Ztratil obuv, jak víte, sami musí překonat překážku s veškerou výstrojí a výzbrojí. Nicméně nezdává to a dál běží. Dráha číslo 1 skončila časem 18,29. A Miloš Henzl taky dobíhá, dokončuje svůj pokus a dokončuje v čase 38,20. Jak uniká Nového Mole, je pán Klíček do Nikolsku, kategorie středního dorostu, 10. rozběh v celkových 12 rozběhů. Tak, oba závodníky máme za bariérou, zdá se, že Štěpán Klíček, bohužel vidíme vypadlou brumnici, což je velice nepříjemné, ale Štěpán se s tím vyrovnal a dobíhá na to svět přesně 19.5. Reprezentant Nových Homol. Tak, Jiří Janoušek má velkou podporu diváctva. Proto jsem se vracel. Podařilo se překonat bariéru a závodník s číslem 63 je v nakladině, kterém úspěšně překonal. Bohužel, stejně jako v řadě případů předtím, došlo k tomu, že mu vypadla proudnice a to rozhodně nepomáhá kvalitě běhu. A nicméně závodník nám vážně nicméně dokončuje. Já jsem 26,87. Já jsem se ti pokoušela dovolat. Závodníky máme na trati. Podařilo se lépe Martinovi Tomáškovi překonat překážku. Bohužel Pavel Peterka
se trošku potýká za něco a kolesa. Bude brát ale Martin Tomášek utíká za rozdělovače. Potkáme si na jeho čas. Jeho čas je 20,26. A 27,96. Je odstartováno, prosím, panděte. Oba dva závodníky máme za překážkou. Oba dva závodníci nám úspěšně překonali kladinu. Tomáš Machal pracuje na rozhodnutí. Stejně tak jako když se viděli, jsme nádherný zapojení. A oba dva závodníky máme v cíli. Hráči jsou dva. Tereza Lejsková, Dola Hajčková. První rozdíl, první pokus. Je to kategorie mladší dorostenek, tak připomínám, to je to Martina a Z. Hlavní startování, druhý kolo, druhé rozdíly, objevně děvčata na překonala. Děvčata nám dostane opět problémy, pak druhý, co samozřejmě závodnici limituje. Ale překonali nám objevně zdáně kladiny. Já nevím. No, protože teď běhají holky. Mě namlátila ty zapojnice. Ale dvě pěkný stovky vyrovnaný, to mi stačí. Za to tady nebylo. A Sena Hemerová.
Startováno. Jirka Janoušek je právě na trati. Úspěšně nám překonal bariéru. Přechod kladiny rovněž bez problémů a bude záležet na práci na rozdělovači. Krásný rozdělovač, bude vidět v nějakém čase. Časový datek je 22,64. Martin Tomášek, domácí rozdělovač, co jde proti němu, Pavel Petrka z Novýho Bola, Martin Tomášek je na kabině zvíř. Bude vidět, jak se povede jeho další práce, Pavel Petrka rovněž se konává. A Martin je za rozdělovačem a dobíhá nám do cíle, to se 18,39. Velice pěkný čas. Pepu! 72, si bude zapisovat Pavel. Je odstartováno, oba dva závodníky máme na trati. Oba dva závodníci nám překonali překážku. Úspěšně překonali nástrahy kladiny. Tomáš Matoš, návrh Paletepa to nevzdává a dobíhá rovněž do cíle. Hráči jsou tam 23,47, nádherný čas. Martine, pojď sem. Takže budeme mít první semifinálový rozběh. Rusinová, Princová. Kategorie mladší. Já dneska ráno jsem přijela na volejbal.
opakovali včerejší Srbsko Itálie. Bylo to 2-1, takže nevím, kdo tak ještě tam máme na váze, určitě si zaslouží vaši podporu. Je odstartováno v finále. Oba dva závodníci jsou vyrovnaní, ale bohužel jsme viděli, že na dráze číslo 2 Jakub Podhola nepřekonal Kladinu, takže se vrací, překonal překážku znovu a Jan Zoch dobíhá do cíle. Zdá se, že Jakub Podhola nebude dokončovat svůj pokus. Stoj. Takže Jan Zoch skončil v čase 20.19.